Co na toto chcete říct? Co je to za kurvy? Co je to za zasraný, vjebaný, zamrdaný kurvy? To mě vysvětlete. To mě vysvětlete. Co to má znamenat do hajzlu? Ten Pavel kurva, dohoda o vině a trestu. To je to stejný, co udělal Strapina. Že to, co to je za zmrdy, zasraný, skurvený? Co jste to za hajzly, vy fízlové vyjebaní? Vy děvky skurvený! Jednou na to dojedete. Jednou vy kurvy na to dojedete. Všichni, co teďka pácháte tyhle z ty svinstva, vy zmrdi vyjebaný, fízlovský, skurvený! A co vy ostatní, na tohle se budete dívat? Na tuhle šikanu, odpornou šikanu, tenhle ten policejní terorismus. Vy se na to budete dívat? Opravdu se na to vy poctiví policisté budete dívat? Na tyhle vaše radoby kolegy, tyhle kurvy zajebaný? Co s tímhle chcete dělat? Co s tímhle chcete kurva dělat? Zmrdí zasraní. Prostě 16.9. 14.00 Václavský náměstí do hajzlu. A je mi úplně upiče, jestli budete žgrindat ty vaše sračky. Každý, kdo tam nepřijde, je za mě obyčejná kurva a sráč. Je to sráč každý, kdo tam nepřijde. Protože to, co se děje v České republice, je naprosto neuvěřitelný. Naprosto neuvěřitelný. Já to myslím vůči tady těmhle zmrdům, jako je Zítko, Bernardy, Vrábel, Sogel, Bílý, Nemet, vole, a všichni tyhle čuráci, vole, kteří budou jenom žgrindat pičoviny, vole, místo toho, aby pochopili, co je prostě důležité a co musíme udělat. Že pokud prostě neukážeme těm zmrdům tu naši sílu a budete tady štvát proti tady těmhle s těm věcem, protože Reichl má krokodýlí boty, ty vole, tak jděte do hajzlu. Jděte do hajzlu, radši se někam zahrabte, vůbec nemluvte, nevystupujte na Facebooku, protože jste zmrdi. Chápete, že prostě jsme ve fašistickém státě? Že si tady skurvení fízlové dělají, co chcou? Že Rakušan si myslí, že si může dělat, co chce? Hovno, nemůžeš! Nemůžeš, ty zmrde rakouskej, si dělat, co chceš! Na to dojedeš, ty hajzle! Na to dojedete vy všichni, vy zmrdi zasraní! Co si kurva o sobě myslíte? Ty vole, to je prostě neuvěřitelný. To je prostě neuvěřitelný. Trest nejvyšší pro vás, vy zmrdi. Trest nejvyšší. Pro vás, vy fízlové, to stejný. Trest nejvyšší. S Rakušanem tresty nejvyšší, vy kurvy. Zasraný. Tohle je fašistický skurvený stát pod vedením prostých zaprodaných skurvených kurev, ty vole. Protože to je zmrd vedle zmrda. Zmrd vedle zmrda. Jak s tímhle někdo může žít? Jak s tímhle ty lidi můžou žít? Vy fízlové vyjebaní, skurvení, jak s tímhle můžete žít? Jak se můžete na sebe podívat do zrcadla? To mě do piče vysvětlete! Vy hajzlové! Jak těmhle ludrám to chcete dát najevo, že prostě je konec, že tohle dělat nebudou? A že jestliže v tomhle hodlají pokračovat, tak my jim šlápnem na krk prostě. Že my jim šlápnem na krk. Co jste to za kurvy? Co vy jste to za kurvy? Já prostě vám říkám, ten Václavák musí být plnej. Ten Václavák musí být plnej i za Pavla Hejátka. Za všechny tyhle lidi, kurva, kteří jsou nespravedlivě stíháni, vole, tak za ně všichni tam na tom Václaváku budete. Ale určitě ne za to, za co je tady popohání tenhle ten skurvený fašistický systém. Tady tahle banda zmrdu pod vedením Fialy a skurvenýho hajzla Rakušana. Prostě tohle není možný. Tohle není možný. Prostě kone, prostě ne. Ne, já to musím ukončit. Mě by fakt asi jeblo. Budu bez milosti. Bez milosti vás budu posílat do hajzlu, protože do toho hajzlu patříte. Nejste k ničemu. Nejste k ničemu. Jestli si nedokážete uvědomit, že prostě pokud se nepropojíme, že tady nende o Reichla, že tady nende o pro, že tady jde o nás, o Českou republiku, pokud tohle nechápete, je přišlo hajzlu. 16. 9. 14.00 Václavský náměstí.